Hezké dobré ráno vám všem, i když nám takhle prší. Tak a dneska já jsem vám si přednést takový menší experiment v SUSE. V první, abyste věděli, kdo, kom, koho tady vlastně vidíte, a tak začnou mi jméno je Ondřej Holeček, a pracuji jako software engineer v společnosti SUSE, kde pracuji hlavně na SUSE manageru a, a Uni. A kromě toho mám vedu, nebo píšu tady ten projekt uh, Iguana. Kdybyste měli někdy nějaké otázky kolem toho, tak mě můžete potkat na, uh, na uh, e-mailu a, a případně githubu a koukám, že mám asi starší slidy. Uh, tady nemám uh, ten uh, mastodon ještě, to nevadí. Uh, tak začneme. Uh, proč? proč, Iguana? A, uh, asi jste mnozí slyšeli už uh, o projektu SUSE nazvaný ALP. A LP, ALP. Což je vlastně nějaká platforma pro vývoj nějakých nových distribucí. A, a Protože ten ALP má být nejenom jedna nějaká konkrétní věc, ale prostě různé různé věci, které každý mají různé požadavky na to, jak chtějí být instalovány, kde chtějí být instalovány, a jak prostě a jsou, jsou prostě, a používány a tak. A, tak vznikl prostě nápad, a jak udělat něco, co by bylo univerzálního, co by dokázalo ne přímo instalovat, ale dělat nějaký univerzální systém, který by potom tahal různé instalatory na, na, vlastně pro ten konkrétní produkt. Takže základem bylo, že máme nějaký univerzální opražní systém nebo nějaký set. Máme různé hardware, různý hardware, na který to chce instalovat. S390 Army, normální x86, 64 bit, kdo ví v budoucnu nějaký risky a kdo, ví, to je teda, kdo ví, co ještě dalšího. Máme různé metody, jak to chceme deployovat. Chceme normální instalátor z GUI, chceme instalátor vzdáleně jenom přes SSH, například chceme deployování imageů, chceme deployování kontejnerů uh, nebo všeho možného. To je obrovská velká škála, kterou můžeme uh, požadovat po těch našich instalátorech. A v neposlední řadě chceme i nějakou, uh, nějaké zabezpečení a nějaký, uh, nějakou, nějaký life cycle, fixovat nějaké bugy a, a kdo ví co. No a když si vezmeme všechny tyhle ty požadavky, co tady jsou, jaké jsou různé, tak ano, mohli bychom dělat jako třeba JAST, instalátor uměl toho strašně moc, uměl dělat SSH instalaci, GUI instalaci, uměl auto JAST, automatickou instalaci. Co neuměl je instalovat image, instalovat nějaké kontejnery, které přišly až potom později a tak. Spoustu různých produktů si dělalo vlastní instalace. Jsou, máme, když je produkt nebo v Uh, distro, který je určený pro cloud, prostě i de deployuje se úplně jinak v Cambascionu než Cloud, Cloud init a tyhle věci. Uh, když uh, máme uh, zároveň, když uh, bychom chtěli toho Jastu dát nové věci, tak z pohledu OpenSUSE nebo vlastně komunitní distribuce by to nebyl až takový problém, to tam moc něco vlastně implementovat. Problém potom vzniká u distribucí jako sles enterprise distribucí, kde veškerý vlastně vývoj nový je potřeba potom ufinancovat, je potřeba ty lidi, aby se tomu věnovali, je tam dlouhé byrokratické kolečko a navíc všechny ty součásti ostatní, cloud tým, nějaký další týmy, kterých by chtěli rozšířit ten jazd, tak to nemůžou úplně sami, protože jednak se nevyznají v tom kódu, museli být přes, ten, přes tým, který to řeší, je tam strašně dlouho. Tak proto vznikla tady ta Iguana, kde idea by byla, kde je nějaký centrální uh, systém, jako, um, kde je nějaký minimální instalační image, v tomhle případě kernel a initrd, nebo který by zároveň byl podepsaný pro secure boot a measureboot a všechno možné, by bylo v tom, uh, v tom init což momentálně není, initrd není podepsaný, takže Secure Boot končí při uh, vloudování kernelu. Tady by byla idea, že tohle by bylo podepsané. A potom by to nějakým způsobem už autentifikovaně hledalo uh, ty uh, instalační pro, programy. Uh, my jsme se rozhodli pro kontejnery uh, ze z dvou důvodů. Vlastně. Jednak uh, jsou, je to takový jako buzzword dobrý a všechno, že se to je to teďka používá všude možně, tak jsme si řekli, proč ne. A druhá věc je, že to má už vyřešenou vlastně infrastrukturu. Podobně, jak jsou vyřešeny infrastruktury s RPM, kam má se vším možným, kde se to prostě tahá už nějak automaticky, tak kontejnery to mají úplně stejně. Mají registry, uh, mají autentifikované registry, mají uh, cosign pro validaci, pro validaci těch kontejnerů. Takže my, když budeme mít podepsaný init AD, který potom bude validovat přes cosign kontejnery, který to tahá, tak můžeme nějakým způsobem pro, prodloužit to, to zabezpečení vlastně pro v případě třeba Secure boot, o, další, o další fázi. Ale hlavně tam je ta infrastruktura, takže nemusíme vymýšlet nějaký nový způsob, jak prostě dostávat data a, nebo ty instalátory do cílových počítače. A, a zároveň ta iguana teda tím pádem, tím, že když budou dostatek různých těch instalačních kontejnerů, tak může způsobit jako instalační interface, nebo také jako system rescue. Tak, protože nabutujete nějaký tady jednoduchý, který potom už stáne cokoliv, busy box, třeba když budete potřebovat jenom připojit se k tomu stroji nebo nějaké jiné kontejnery uh, na, na třeba obnovu. Samozřejmě tady je ještě otázka, která není úplně vyřešená, k tomu se dostaneme ke konci, a to je, jestli tohle budeme chtít limitovat nějak, anebo ne kvůli uh, nějakému zabezpečení aby prostě nebylo uh, nějak moc problémů. Aby se to hned zneužívalo, že? Uh, jak je, vlastně z čeho se iguana skládá, jak je udělaná? Uh, v první řadě je to drakut modul. Uh, my jsme nechtěli vymýšlet něco úplně jiného, hlavně protože jsem to psal celý já a uh, jako v suse jsou chytřejší lidi než já, kteří by to možná udělali jinak, ale práce s drakutem Není, není, náročná, prakticky jsou to nějaké shell skripty, které vám pomůžou vlastně celý, vytvořit celý ten intranfos a rozšířit to o nějakou funkcionalitu. Takže máme Drakut modul. ten Drakut modul se stará vlastně o to, aby tam byly ty správné požadavky, ty správné dependenci, které máme. Takže momentálně používáme podmen, protože to je to nejjednodušší, ale má to nějaké nevýhody svoje, takže časem se to třeba změní. A, takže máme garantovaný, že to v tom initár je. A, ten Drakut modul zároveň připravuje celé to prostředí pro to, aby ty kontejnery dokázaly běžet. Tady je rozdíl oproti normálním běhu kontejnerů. Když to běží na initramfs, tak to běží v paměti všechno. Je to založené vlastně tam ramfs. A ramf Linux kernel, když zjistí, že běžíte na tomhle tom, jako deviceu, tak neumožňuje všechny věci. Třeba pivot root nelze, musí se to nastavit tak, aby kontejnery používaly switch root místo toho. A potom je tam rozdíl, jak i, jestli třeba standardně dřív bylo BTRFS na distribucích, BTRFS jako backend pro podmen, to se potom teda už kvůli různým bugům změnilo, ale u kontejnerů tohle nemám nastavený, takže musíme přecházet na overlay FS a různé nastavení, které je potřeba k tomu, aby ten kontejner dokázal v tom initram FS běžet. A zároveň tady ten modul, kromě toho, že připravuje toto prostředí, startuje nějakou náš tzv. Igu, tzv. iguana workflow. A tady to workflow je, v tom se za chvilku, a řeší vlastně co a jak má běžet. A na konci, protože to pořád je, idea je že to je instalační věc, my musíme nějak připravit ten systém na to, aby se to mohl opravdu jako switchnout ten root, že změnit root na nainstalovaný systém. A to řeší zase ten, ten Rakut modul, Buď když zjistí, že kernel je, kernel je stejný, nainstalovaný i v tom init tak to normálně namontuje do výrotu a nechá to Draku, tak svičné. ať se přepne na ten root. A v případě, že je jiný, tak to buď dělá reboot, nebo se pokouší OK exec. Tak, a ten workflow parser a executor, to je takové honosné jméno pro takovou menší rastovou binárku. A ta vlastně dělá, že nás táhne, vtahuje ty kontejnery, co je potřeba, pouští je v takovém zvaném pořadí, jak jsme si specifikovali. A všechno to, jak se specifikuje, se specifikuje v takzvaném workflow file, což je ML soubor, yaml soubor, tak lehce inspirovaný, jak, fungu jak vypadají GitHub workflows ale ne úplně všechno to umí, zdalek, zdaleka ne tolik jako GitHub Workflow a je to dost očesané jen na ten, na ten základ, co, co jsme potřebovali. A ten Workflow file vypadá nějak a takto. Toto je přímo příklad pro Agama, což je vlastně ten nový instalátor pro, nebo pokus o instalátor pro SUSE a možná časem i OpenSUSE kde Agama umí právě běžet přes, přes tady tu iguanu, tak vlastně tady v tom souboru je jenom je vidět, že je tam adresa, odkud má stáhnout nějaký kontejner. V případě Agamy jsou to dva kontejnery, jeden hlavní, který poskytuje služby, a druhý, který poskytuje web interface. Je tam specifikováno, jak mají spolu komunikovat, takže jaký volumy mají být namontovaný v tom kontejneru. A v tomhle případě tam je vlastně DBAS komunikace, takže sdílejí DBAS jako adresář pro, pro debas. A poslední část toho celého celku jako iguana je tzv. installation containers bundles což je opět jenom pojmenování, kde máme dohromady workflow file a container, protože oni vlastně pro náš použití jsou, jsou do, fungují dohromady, workflow file ukazuje na container a, a zároveň container potřebuje umět, potřebuje nějaký věc, potřebuje vědět, na co je určen. Když se pustí normální a nějaký container, jako právě třeba ten Busybox, OK, ale to je na ten, fakt na tu, na, ten, na tu, záchranu, na ten rescue. Není to úplně, jako sám o sobě samozřejmě nic neudělá. A pro Iguanu, teda někdy podmenu, tak to může být OCI nebo Docker Image, to, to jako je v pohodě, ale musíme vědět, že běží jako privilegovaný ten kontejner, takže to není nic na nějakou, a nějaké hostování něčeho, aby, protože tady není žádný zabezpečení, vlastně běží to tam, ten kontejner má přístup k celému systému, což se dá očekávat vzhledem k tomu, že to má být instalátor. A, a zároveň potřebuje a, a vědět, kdybych chtěl komunikovat s nějakýma dalšíma součástama, tak je tam namontovaný slash iguana adresář, což je taky jeden způsob, jak třeba identifikovat, je, že běží v tomhle tom módu kromě environmentálních proměn, který to taky nastavuje, jakože je v iguáně. A co ještě musí vědět, je, že na konci běhu by měl vytvořit takzvaný Mountlist soubor. Protože ta iguana, ten drakut modul, potřebuje nějak vědět, kam se to nainstalovalo, jako co, je ten, co je ten root. A iguana sama o sobě umí, nebo rozpoznává to, ty well-known UIDs, jako, jak má systém D, ty známé file system UIDs, co je pro root, co je pro home, co je pro user a takhle, tak to i Iguana s tím ví, takže root si dokáže najít, když to ten installer udělá. Když to ten installer neudělá, tak potřebuje nějaký jiný, nějakou jinou nápovědu a tam právě má být ten, ten mount list soubor, který ten Drakut modul kontroluje, jestli je přítomen a tam vlastně je čistě jako, podobně ve FST napsaný, Uh, co, jaký mount point a jaký optiony. Ono to všechno namontuje, co potřebuje a předpokládá, má, kontroluje, že jed, aspoň jeden z tohohle z toho je namontovaný jako uh, v tomhle případě sysroot. Slash sysroot je budoucí root, uh, který, na který potom uh, drakut se umí přepnout. Uh, jak by, kdyby se to chtěli použít, um, tak tady je, vlastně zdroje jsou k dispozici na OpenSUSE Iguana, tam je jak Drakut modul, tak ten workflow, tak naše instalační kontejnery, jako ty YAML soubory k tomu. je tam demo pro Agamu, je tam demo pro Saltboot, což je, mimo to, co je od Juni nebo SUSE manageru možnost jak deployovat nové stroje z image pomocí, řízený pomocí Saltu. A třetí example je vlastně od práce jednoho studenta, který tam zabalil Lip Storage, což je um, utilita nebo knihovna pro práci s, s hardwarem nebo s diskama, který používá Jast a, a, a taky. A vlastně jenom bere nějaký JSON soubor, kde máte popsaný, jaký chcete mít ten layout a ono vám to na napartičnuje ten disk a, a, a naformátuje. Tak to je takový jako ukázka, ale je to takový jako mezistupeň. Ta nic neinstaluje, jenom prostě dokáže pomocí té a, iguany a, toto připravit. A samotné balíky jsou na build servisu. A, na, nejsou v, jako ve Factory, nejsou v OpenSUSE, tam byl výdu ani lípu, ale, ale jsou mimo. A, je to vlastně tam, kdybyste se dívali na build service, tady na tu adresu, tak jsou tam, tady jsou uh, release balíky uh, a potom jsou tam devel, který sledují samozřejmě, uh, v jaké je stav na GitHubu, a uh, jsou automaticky uh, přebuilděný. A samotné použití, když, se na, když byste nainstalovali iguana balík, tak nainstaluje dva soubory uh, do user share iguana. A to je kernel, a k tomu, tomu to s iguanou. Takže jenom tyhle dva soubory se nainstalují z toho balíku a ty potom můžete dát do TFTP konfigurace pro, TFT, Boot nebo jako Direct Kernel Boot v nebo prostě použít na nějaký na, na flashku a nabutovat z toho z flešky. To, to pak už je jedno, ale prostě jsou tam dva soubory. A ty jsou, to jsou základ, co potom potřebujete udělat je, jak tam nějak specifikovat ten a, workflow file. A to se dělá buď přes kernel command line, tam je rd.iguana.ctrl.url V, nově, teďka už v nový, novém vydání už tam stačí jenom .url a dát tam url, odkud se to může stáhnout klidně se tam už dá přímo rovnou jenom ten GitHub link na GitHub Pro, ten YAML, a ono se to všechno nainstaluje pomocí toho. Případně další možnosti je dostat do toho initárdy ještě vlastní soubor control.yaml a když ten bude v rootu toho ty Guany, tak to, to taky může. Takže ono se to dokáže dělat nějaký built-in workflowy, ale je to až jako v pořadí. Nejdřív to zkouší tady ten URL, když je nastavený, když není, tak to zkouší ty built-in optiony. A nastartuje se, nastartuje se počítač a ono to něco udělá. Kdybyste to chtěli nedělat jako, takhle, jako už hotový ready-made solution, ale chtěli spíš jako použít pro vlastní drakut, tak samozřejmě stačí nainstalovat ten drakutý modul, a uh, ten se jmenuje jako iguana-drakut, ale k tomu je potřeba doinstalovat ještě ten workflow, aby ten drakut modul měl odkud vzít ty, ten workflow modul uh, a jinak to funguje úplně stejně. A kdyby to zkoušeli, uh, tak samozřejmě s debugování je tady možnost... Uh, Iguana Debug, to zapne jenom debugování pro Iguanu, RD Debug zapne debugování jak pro Iguanu, tak pro Drakut, takže vidíte spoustu věcí z toho. A zároveň tyhle dvě opšny zapnou debug konzoly. to znamená, že na kontrola na druhý konzoli bude normálně běž běžet. Kdyby náhodou něco nefungovalo, tak se může zkontrolovat, v jakém stavu jsou kontejnery a v jakém stavu vůbec je celý ten stroj. A tady akorát, do, že dobu do budoucna, to teďka zatím není, protože to ještě není úplně releasené v, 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 v distribuci, když se tohle zapne, tak idea je taková, že to selže potom uh, uh, measuring, že? aby to prostě, aby, když by náhodou to někdo používal v product, production, tak uh, když si zapne debug mode, dostane se k rootu. A tak to nechceme, aby, když je to v nějakém mission critical chainu, tak aby se, aby se, to mohlo nabourat. Takže do budoucna, když se bude debug, funguje jako v pohodě, ale potom se lže measuring časem. A potom je tam ta občná redigovaná containers. To je, když nemáte YAML file žádný, ale chcete nabutovat nějaký speciální kontejner, tak se tam dá prostě URL k tomu kontejneru a je to. A, o, tady mi potom, právě, že mám starší slajdy, chybí dvě poslední slajdy. A to bylo jenom o právě limitaci, protože stejně jako prostě v životě všude, když je nějaký, někde nějaký prostředník, tak to něco stojí. A Iguana je jenom prostředník a ta si prostě bere tohle v podobě nároku na paměť. Tím, že všechno běží v paměti, musíme být strašně dávat pozor na to, jak velké jsou ty kontejnery. A zatím Iguana bere všechno ze sítě, takže ona stáhne kontejner k sobě, je to v paměti, potom tu ještě pustí. Takže když budete mít kontejner, který je 600 MB velký, jako třeba například v případě Agamy, která není ještě úplně optimalizována na tohle, tak, to, tak okamžitě potřebujete minimálně třeba 3 nebo 4 GB paměti, abyste to nainstalovali, protože prostě strašně toho vezmou ty kontejnery samotný. Samotná Iguana vlastně má 100 MB, to Initardy, z toho 40 MB je jenom podmen, což je ten hlavní důvod, proč třeba já budu chtít přejít buď na uh, RanC, což je sice stejný to, co používá podmen, ale má to jenom 17, 17 MB, ne 40, anebo úplně nějaký jiný, jako SIRAN, co je pár kilobajtů, nebo nějaký úplně jiný, co by bylo. Tak to je do budoucna, aby se to zmenšilo, uh, ale zatím je to jako docela dost velké. A právě budoucí vývoj, co by se mohlo čekat, je, že podpora pro, když to bude v DVD nebo na USB, aby to dokázalo tahat kontejnery přímo, jako built-in z toho, z nějakého um, zařízení, tak to je v procesu, uh, to uvidíme, jak bude to bude. A potom samozřejmě security, aby ten measuring fungoval správně a mohlo se to vydat. Momentálně jako, je to jako proof of concept. A to bude všechno z mé strany. Tak děkuji, jestli máte nějaké otázky. Jestli nejsou žádné otázky, tak já vám děkuji za pozornost a já budu na stánku, na Open se stánku, kdybyste se chtěli za to osobně, a nebo případně přes, e-mail e nebo. Volně. Děkuji moc.